Čau lidi, vítejte u Slendermana. Ne, já jsem, že tohle není Slenderman, je to nazdárek lidičky, vítám se dalšího videa a odešel vlog teda a tohle je takový lesní vlog. Já jsem trošku pryč, jestli slyšíte hlasy, tak je to úplně normální, protože jsem tu s rodinou. Jsme u známýho, který má narozeniny 40. nárazky, tak já se to takhle budu. Sakra, jsem se ztratil, ne, tam. Ale nenapadá mě, kam bych šel. A samozřejmě nemám tu přístup k Wi-Fi, takže tady to video vyjde hnedka po tom videu, co jsem viděl asi předtím. Wow, tady to nějaký kravence, ty vole. Možná to budu chodit jen tak do kolika, jako debil, než najdu cestu, kudy chci jít. Ale když jsem rebel, tak to sejdu takhle dolů. Nechci kopírovat Sejka, ale hodně lidí to říká. Tak co, vám to ukážu, možná, že jste viděli. Tamhle bydlíme, tak trochu bydlíme. Tak asi to tu... Já nechci říkat čilu, když jsem to Sejka řekl. Taký trapný cestě, ty lidi. Puma, ne, to já nemám autorský práva, kurva. Jestli mě budou nějak nenávidět. No, a zpátky. Takže v tom případě, jak jsem možná vydal minulý video, jak jste mohli vidět, takže jsem se vrátil zpátky do scénu. Akorát, že mi do toho vlezl samozřejmě tady, takže jsem neměl čas na to nějaký trošku jiný video. Takže to je takový lesní random vlog. Většinou to se slyším, jsou stejně random vlogy, protože žádný témata. Nevím, co bych to chtěl za témata. Ale... možná to vidíte teďka za mnou chvilku, ale to nevadí, protože si chci chvilku projít, jako jsem se trošku odreagoval. Já mám sebou noťaz a asi budu v Movie Makeru, protože je to klasika a je to hodně amatérský program. A já samozřejmě jsem amatér. Neříkám, že by nebylo špatný v nějakém jiném programu co dělat, akorát, že mně se zdá, že ten Windows Movie je úplně na to nejlepší. Kurně, teď nevím, kam jdu zase. Se někde ztratím, ty. No, nějaký týpek se tam čele. Nechci na něj čumět, že se obojím. Wow, a silnice. Tak. Já to činu. Takhle. Wow. Čumte na to. No, na videu nevidíte, ale je tam paučina. Jako sviň. Tamhle. Týpek. A nebudu zaostřovat, takže to je, no. Každopádně. Jsem teda teďka tady v Kinžvartu. A tu korálu, hej. Tady bude klíšťat. Nové na sebe nalepím půlku všech klíš. Nechtěl jsem chodit nějak daleko, protože tady ten les je fakt zapeklitý, jak se můžete všimnout, to je fakt... Aha, já zaostřu. Aha, tak proto to bylo v tak blbý kvalitě. Takže to sedy. Ten začátek trošku pokakaný, ale protože se mi to nechce točit nová a tam random vlog je, že točíte dá se říct nestříhaný video a můj brácha tamhle tam leze, takže na něj teďka zařvu. Jdi pryč! Tak, hotovo. Možná teďka závěru uvidíte, ale to se starejte. Vůbec, že na to by úplně jedno. To je hlavně na tom, kdo mě tu sere, kdo ne. Skrovo. To je takový parkour, vole. Lesní pinďur parkour. Mám nasazenou kameru na rychlej pohyb, takže ono to možná bude trošku lepší a trošku líp se kamera bude pohybovat. Ačkoliv můj mobil je totální sračka. To už bylo docela daleko, no tak snad se nestratím. No, teď se prostě takhle random vloguju. Budu říkat random vloguju, jo, prostě random vlogovat.
v lesíku. Je to tu poměrně hustý. Samozřejmě elektřinu má, všechno můžu nabíjet, tak zítra může být taky trošku volnější den otočit žádný video, protože nevím, s kým bych to točil a proč bych to točil, protože nevím, co bych dělal. Nevím nic připravený, žádný téma. Možná, že fakt občas těch záběrů bude blbě a udělaných, ale mám to trošku nasvícený, protože je to poměrně tma. O kurva. Hej, to musíte vidět. Ty krávo, no má pravej úhel, ty vole. Ten normálně pravej úhel. Ty krávo, ne. No jo, ježiš, ty vole. To víte, no, můj sračka mobil, který zaostří, ty vole, po 10 vteřinách. Ježiš, já zaostřuju víc. Ten sráč. Ty krávo. Teď si nějaká paprika, ty udělala domov s karton. A teďka budu chvilku takhle. No, to bude trošku štvát. Vy mě nevidíte a potom vlog je. Každopádně, dneska jsem... dneska jsem řešil to kupování ty srdcadlovky, ale nejsem si tím ještě... Wow, nice. Ty krávo, já srdce možná ztratím. Dobře, no. Wow, nice. Super. Tak. Já používám hlášky z videí, protože nemám vlastní hlášky a nemám proč se zatím vytvářet vlastní hlášky, protože videa si myslím, že pak stejně přesčasně končí, protože mi to přestane bavit a nikdo na to nebude koukat. No, čujte na tu pravou cestičku. Je fakt zelená cesta. Krávo, co se budeme bavit, někdo nechytíme nějaký. Ještě je tamhle cesta, takže potom bych se stejně vrátil zpátky. To snad se nestratím. Ty krávo, dlouhá tráva. Motherfucker, tak to padáme zpátky. Aspoň vidíte cestu, kterou jsem šel. Nebo kam jsem vůbec šel. Odkud jsem šel. Ty krávo, co jsi ztratil? No, to mě poserte. No jo, takže já teďka budu asi hledat cestu zpátky. Snad se mi to povede. Protože takovýhle rodinný výlet není zrovna největší prča, protože jsou samý prci, který budu většinou času hlídat. Sice mě trošku štve, že ten vlog nebude tak dlouhý, protože nechci dělat dlouhý random vlog, na to nikdo pak nebude koukat, když to bude 10minutový, tyhle, a kouknu na to, je 10 lidí. Tak jo, já jsem zase nějakou vlogingu, takže se tím vůbec nebudu zabývat, kdo na to kouká a kdo ne. To všechno půjde snad. Se začnu stříhat, koupím si lepší kameru a no to bude, jo, asi jdu správnou cestou. Tak snad. Tamhle mimochodem ten kopec. Ale už mám 8 minut, tak teď proderu. Ty krávo, no to je takový oko. Nice. Super nice. Ty krávo, má ultra. Ty krávo, nechci říkat ty hlášky. Budu mít kopil rozhaz. Kopil. Ty vole, to jsem můj brácha. Takže, se ustral? Uservlog. Jo, už asi mám na to lesní random vlog, ale je uservlog. Ten se ustral. Mám. Jo, ustral jsem se. Tak to je hustý. Ty krávo. To je hustý, ty vole, jak má usrání, ty vole. Já nevím, jestli mám zaostřeno, ty vole, já to nechci zaostřovat, ale jsem debil, ty vole. No jo, takže tady to bude, ty krávo, pořád zaostřovat, jsem debil. Počkej, mám tak trapný mobil. Teď to vidíte normálně, no nice. A právě jako debil, ale to je úplně jedno. Možná jste viděl můj minulý vlog. Ty krávo, já jsem se fakt asi ztratil, kurva. A dobrý, vidím cestu, tak... Já nevím, jak to asi zabíj, kurva. Kolik máme minut? 9. Takže 9. Ty já nemám vlastně nějak... To ani ty vole. Vyslovuje, kurva. Krávo, tady je mechu, ty vole, tady.
Tady ty vlastně někdo dobře usral. To je samý usrání, ty krávo. Já jsem si usral se z toho normálně ty chcíply veverky. Chcípové veverky. No, takže já nebudu žádná frigidní baba. Nebudu debil a asi se budu těšit u dalšího. A tady zase nevidím. U dalšího vlogu. Čus! Já jsem nedal. Čau. Hovno. Prostě, že budete vlogu, prostě budu rád za každý like a subscribe. A mějte se. Choďte ven, nebuďte sráči. Jako já. A mějte se. Čau.